Wiele bólu, otrpienia, ani co sem w hrobie. To bude piekne, piekne, fajne, a piekne. Aż to se mną definitywnie sekle. Z niekerim to se kaže, aż nie wiesz, co se robi. Jestli pomohla by deka, nebo teplo mladé robi. Kdybych si mohl vybrat, chtěl bych hned a onem, ať to se mnou šla hned a jak se starým McDonem. To bude pěkné, pěkné, fajné.